Právě se radní chystají sloučit plně vybavenou základní školu v Mitušově ulici 8 se sousední školou. Městský obvod do ní totiž nehodlá investovat. Ze školy by měl vzniknout dům pro seniory. Rodiče a učitelé se ale bouří, a to hlavně proto, že ve škole existují logopedické třídy a přesun by pro tyto žáky mohl mít fatální následky. Základní škola Mitušova 8, počet žáků 334, mezi nimi i 7letý Oliver, který trpí vadou řeči a komunikace a navštěvuje logopedickou třídu se speciálním přístupem. Proto jsme ho tady vlastně dali, aby jsme měli zaručeno, že ten jeho další vývoj bude v pořádku. Ve třídě je málo žáků, aby se jim učitelka mohla věnovat. Máme jedničky s hvězdičkou, český jazyk, matematika. To se má ale od ledna změnit. Škola v tomto roce slaví 50 let a od radnice už dárek dostala. Slučování. Žáci a učitelé se mají kvůli malému počtu žáků přestěhovat do vedlejší školy. Jejich začlenění do například třídy, která bude mít 35 žáků, je nepředstavitelné. Tuto zprávu se přitom ředitelka školy dozvěděla teprve před týdnem. Ty děti nemají jenom, dejme tomu, ty logopedické vady, ale mají i další poruchy, tak nechápu proč. Z radnice dostali vysvětlení. Je teda ve špatném technickém stavu budova. Na stejné ulici je druhá základní škola Mitušova 16. Písemně ale uvádí, že ze školy by měl vzniknout domov pro seniory. Podle radnice jde o dlouho plánovanou strategii města. To ale bývalé vedení popírá. Zcela nepravdivé a lživé. Proti slučování se bouří rodiče i děti. Jsem hodně znechucená rozhodnutím úřadu. Myslím si, že to má ekonomický zájem radnice. Co bude se školou dál, se rozhodne zítra na zastupitelstvu. Lucie Cochlerová, Televize Nova.